Všichni máme v životě své sny. Já mám hned dva. Stát se filmovou hvězdou a aby na mě byl táta hrdý, až uvidíme jméno mezi hvězdami. Jsem Cedric Dužimon a toto setkání je pro mě životní příležitost. V žádném případě, naturali se vůbec nehodí. Musím jít, mám práci. Pořád to není opravené, Tandory? Tak jo, nebo ne? Tady tě mám. Tu máš moje další produkce. Batman, superhrdina. Francouzský. Amerikáni mají hned několik superhrdinů, zatímco my jen jednu velkou nulu. Nebojíte se, že by Batman mohl připomínat Batmana? Kdepak? Náš nemá plášť. Dobře, fajn, jo. A jaké má schopnosti? Je Francouz, nízkorozpočtové, ale má moderní vychytávky a taky Batmobil. Dokonce je tam i zlý padouch, clown. Alan Belmont? Byl pro mě velkou inspirací, abych se stal hercem. Co ho přimělo k návratu před kamery? Daňová kontrola. Je natolik v prdeli, že teď už dokonce pronajímá i svůj zámek a tebe chceme obsadit do hlavní role. A to hned ze dvou důvodů. Za prvé, přední kandidáti řekli ne. Za druhé, ty jsi pro touhle roli perfektní. No, bezva. A kým budu? Naprostým lůzrem. Ale ve svém kostýmu stělesňuješ sílu, absolutní mužnost a čistý testosteron. Kde je náš malý milníček? Pokud máte ve slipech hodně místa, tak zkuste Smolex. Extra malý kondom. Ženy po něm touží. Musí to být skutečný muž. Teď jdem na zkoušku. Tohle je taky vaše produkce? První díl se mi líbil. To je od sebe laskavé. Nebylo to snadné natáčení. Super blb. Jak dopadl ten konkurs? To nevím. Řekla mi, že se na tu roli skvěle hodím. Na jakou? Na egoistu, kterého opustila holka? Na někoho, kdo si neumí změnit svůj status na Facebooku? Já jsem se s ní přece rozešel. Vždyť si u ní bydlel. Najdi si pořádnou práci. Podívej se na sebe. Máš tu hotové skladiště krabic. Jak je, dámy? Ahoj, El. Ahojky. Co to tady je? Ta skvrna na mém gauči. Nevím, já to rozhodně nebyl. Kdybyste se viděli, ta je stará. Kapka krve mého bratra. Snědl jsem její jogurt. On tady skvotuje a žere ti jogurty. No a ty zase skvotuješ u svý mámy. To ty přece ale taky. Jestli to nebude tím, že s ní žiju. A to je ten problém. Hele, nezačínej s tím zase. Buď rád, že je máma šťastná. Fajn. Objednal jsem pici, je to 13 eur na jednoho. Mohl bych to zaplatit na konci měsíce? Bezva, dneska je 30. No tak jo, půjdu je vyzvednout. Spokojený? Už jdu. Jak to s náma mluví? Dáme mu dýško? Kde pak? Dobře, a dáme mu negativní komentář. Pomoc! Zastavte ji! Ukradl mi tašku! Trouba, nemohl jsi pomoct? Promiňte, ale vystydli by mi pici. To myslíš vážně? Kretén! Au, nechte toho, jo? Já jsem herec. Když mi někdo zmlátí, nemůžu pak pracovat, chápete? Hrajete v pornu? Ne. Tak tohle nepotřebuje. Přestaňte! Jdi zpátky! Nic jsem neudělal. Exhibicionismus ve školce a neposkytnutí pomoci, protože cituji doslova. Vystydli by mi pici. Nebuď přece tak sobecký, krocané. Tati, víš, že nesnáším, když mi takhle říkáš. Dvojitou bradu jsem měl už před lety. Nejsem dítě. Tak se jako dospělej chovej. Je v pořádku, že chceš být herec. Všichni jsme kdysi měli sny, ale teď si najdi pořádnou práci, jako tvá sestra. A teď běž, mám práci.
Hlášení o krádežích foťáků podávejte ve třetím patře. Jednou na mě budeš hrdý. Juhu, Smolex, malý král Vildík. Ne, to nejsem já. Podepíšete se mi, prosím. Ty nové zuby vypadají skvěle. Vážně? Ano. Vzhled Mercuryho je minulostí. Děkuji ti, lásko. Nemáš vůbec zač. Ale neříkej Sebovi, že jsem na to dala jeho úspory. Co to děláš? Vystěhovávám odsud Seba. Přisou na tohle místo příliš. V telefonu jsem mu zaměnil své jméno za Eleonorino, takže si teď myslí, že mu píše ona. Výborně. Jako děti spolu vycházeli, tak toho využívám. Odpovídá. Taky o tobě s ním, ale je to ošidné kvůli Cedricovi. A ten druhej kreten mi šoustá mámu. Nachcal jsem mu do džusu, abych se pomstil. Bereš prášky, jsi nemocnej? No ne, jenom potřebuju peníze. Platí mi za testování nových léků. To rovnou dělej figurínu při crash testech. Sebe, ty jsi zase použil můj notebook k návštěvě hanbatých stránek? Proč obvinuješ mě a ne tady Kasanovu? Já toto nepotřebuji. Můj sexuální život mě naplňuje. Nesnáším tě. Chovej se k nevlastnímu otci s úctou. Jako kluk si vždycky chtěl mít doma muže. A teď ho tu máš. Haló? Haló? Tady je François Goldsteinová, producentka Batmana. Volá producentka toho filmu. Ano? Mám pro tebe báječné zprávy. Opravdu, dobře, poslouchám. Zbyli jste jen dva. Ta režisérová volba měla charisma měkýše, ale pro mě jsi Batman ty. Čeká tě nový život, Cannes, Los Opravdu? Angeles, Oscaři, Césaři, všechno bude Jsem tvoje. Prostě v sedmém nebi, děkuju. Udělám z tebe hvězdu, Ludovíku. Já se ale jmenuji Cedric. Aha, ještě se ti ozvu. Haló? Haló? To je Ludovík? Ano. Tady François Goldsteinová. Ano, zkup to. Jak se máte? Mám pro tebe dobré zprávy. Batmanem budeš ty. To snad ne. Ano, udělám z tebe hvězdu, Ludovíku. Vážně? Dostala jsem tu roli. No! Vybrali mě. Paráda! Co by si vlastně jako herec získal, Cedricu? Peníze, splněný sen, stálou holku, tátovu úctu, slávu a co dál? To není špatný. Bylo to příliš zaměřené na mladé. Vedle mojí mámy začínáš mít stařecký názory. Až na to, že jí obdělává mládí. Haló? Tak, teď už žádné škádlení. Ta role je tvoje. Haha. Vážně? Samozřejmě. Jsi někdy moc naivní. No, moji přátelé tvrdí, že bych skočil na cokoliv. Vítej v klubu. Měj se naschle. Já jsem blbec. Ta role je moje, lidi. Ta role je moje! Jsem to já! Dostal jsem jí! Už mi neříkej brácho, říkej mi Batman. Co pak je to s tím zrcadlem?
Batman už mě s těmi balíky štve, ten chlapík. Nemůže ten svůj najít. Volba byla buď zrcadlo nebo mnich. A výborně, našel jsem ho. To trvalo. Zase špatně. Tohle je dospělá velikost. Jak ti jde to natáčení? Je to jako splněnej sen. Natáčej tu spoustu filmů. Hned vedle točej pokračování Mission není possible s Tomem Cruisem. A podívej, kdo hraje ve filmu Moji ženu, ha? Ono to bude sci-fi? Proč? Holka jako je ona a s tebou? To je moc divný. Seznámím tě s Raymondem, ten hraje Waltra, mýho komorníka. Raymonde, seznám se s mou sestrou Eleonor. Připomíná mi Elizabeth Taylorovou, když byla mladá. To je od vás laskavé, děkuji vám, pane. Ta tehdy dávala úplně všem. Podívej, co mám. Je stejná jako tvoje, pracovní. Ta moje ale naštěstí střílí slepý. A teď se podívej, jaký budu mít ve filmu auto. Naprostá paráda, viď? Ano. Hele, tátovi si to asi ještě neřekl, co? Zatím ne. Chci ho překvapit až premiérou. Bude moc hrdý. O tom jde. Cedriku, už sem, pojď, prosím. To musím teď jít za režisérem. Vlasy budou hezky hebké a střepaté. Cedriku, představuju ti pana Alana Belmonta. Je mi velkou ctí, inspiroval jste mě, aby... Mastná pleť. Pardon? Musíte ji mít čistou, jinak se vám moje repliky nepřilepí na čelo. To mám opravdu hrát takhle? Ne, jenom když to bude mimo záběr. Žádlíku, mám skvělou zprávu. Jedna firma zaplatí ranec za product placement. A jaký je to produkt? Vysavač. To ne. Ale jo. Jak můžu dát do filmu o superhrdinovi vysavač? To je tvůj problém. Čím častěji bude v záběru, tím víc nám tě z Kerchru vysolej. Kerchr? Ano. Oni vyrábějí vysavače? Proto nám za to královsky zaplatí. Spoléhám na tebe. No, dobře. Všichni na pozice. Ještě jsme nenatočili jediný záběr. Kamera a akce. Tady je polovina předem a zbytek dám, až budu mít starostu. Ten skunk mi už zničil polovinu obchodu. Chci si s ním promluvit, tváří v tvář. Na tohle pozor, kvůli němu mi zatkli 3 lidi. Vyřiďte ho! Na něj! Stop! Ne. Říkali jsme přece, že to vybuchne, až ho střela zasáhne. Co to sakra je? Měl bys vědět, jak se vyhazujou věci do povětří, no ne? Promiňte, nerozumím tomu. Musí to být tím dálkáčem. Končíme, žádný přes času. Ale ještě jsme neskončili. Je to mec jeden. Kelly, do přívěsu. Prosím, otevři ten kufr. Jo. Díky. Takže zítra. Jasně. Měj se. Ty taky. Čau. Tady. Díky, ale mě není to zima. Je na ochranu kostýmu. Dobře, obliknu si to.
Promiňte, mohl byste mi podepsat fotku? Vyfotil jsem se s vámi jako malý kluk v restauraci na ostrově Oléron. Bylo to tak... Děkuji. Baterka. Kde se mohl schovávat? Měl bys být v nemocnici na pozorování, tati. Mám schůzku o bezpečnosti silničního provozu na ministerstvu. A už víš, kdo tě srazil? Jeden ze schizových mužů. Kdo to je? Lupič, šéf podsvěti. Ivan, řečený schizo. V mžiku se mu změní nálada. Jdu po něm už roky.
To, že se mě pokusil dostat, znamená, že jsem už velmi blízko. Proč nejdeš do důchodu? Půjdu hned, jak bude za mřížemi. 2 zlomená žebra mě nezastaví. Omluv mě. Halo? Dobrý den, tady je producentka Batmana. Nemůžeme najít Cedrika. Nevíte, kde je? Ne, proč? Protože zmizel. Budu ho muset nahradit jiným hercem. Navíc nám ještě během noci ukradli auto. Věřila byste tomu? S nájezdem vozidla do výlohy. Vozidla zjevně navrženému k takovému útoku. Lupič se navíc pokusil zabít elektrickým proudem 2 policisty v jezeře v přírodní rezervaci, přičemž zabil celou řadu ohrožených druhů ryb. Pátrání pokračuje dál, ale zatím... Ten chlap, co to provedl, zaplatí vysokou cenu. To přece nemohlo být on. Nikdy by banku nepřepadnul a nenapadnul by ani 2 poldy. Je to absurdní. A co na to táta? Nic neví. Požadoval by zpětně po 38 letech potrat. Běžte si do ložnice. Cože? Co budeme dělat? Soustřeďte se všichni. Tak kde sakra je? Nic se neděje, neboj, najdeme ho. Uvolni se, trošku. Ty si chci těžit. Napadá vás něco? Zkoušeli jste lokalizovat jeho telefon? Nejsi zas tak hloupý. To je skvělý nápad. Ublížila jsem ti, promiň. Jdeme! Pro boha, co se děje? Jdeme! Musíme už jít! Ale kam? To nevím. Jeho mobil je tady. Není do tebe. El náhodou tak trochu zabouchnutá? Myslíš? Musím ti něco říct. Píšeme si zprávy. Jo, a o čem? Mám tě ráda, ale jsem stydlivý typ. Buď tedy odvážnější. No jasně, na co čekáš? Jdi do toho, neboj se! Myslíš? To se vsaď, do toho! Dobrý den. Dobrý. Je to můj bratr Cedric Dujimon? Ne, není. Tak co říkal? Kolik vážíš? Kde je můj bratr? K čemu slouží ten termofor? Nebudete mluvit? Dobře tedy, tak se pobavíme. Přestaňte, praskne to! Do hajzlu! Dobře, začnu mluvit. Ale... Bylo to včera v noci. Našel jsem ho na silnici. Tvrdí, že měl nehodu a při ní ztratil paměť, ale má u sebe tašku plnou peněz. Wow, je tak pěkný, jak z nějaký kapely. Zavoláme policajty. Ne, ne, tak rychle, synku. Taška plná peněz, říkáš? Fakt, je to balík. A asi bych měl nápad. Jak pak se cítíme? Kdo jste? Ty nás nepoznáváš?
Ne. Jsme tvoje rodina? Tvůj bratříček Jimmy a sestřička Cindy. Nemůžu si na nic vzpomenout. Neboj se, teď už jsme s tebou. Dobře se o tebe postaráme. Kdo je tohle? Manželka? Ach, ano. A je moc pěkná. Volali jste jí? Kde je? To bychom taky rádi věděli. V noci odešla bez jediného slova. A? Teď ale odpočívej, synku. Uvidíme se u večeře. Jak se vlastně jmenuju? Johnny. Ale kámoši ti říkají Jojo. Kde jsem se narodil? V pipince tvé mámy přece. Někdo vás vykradl? To udělali exekutoři. Od doby, co zavřeli továrnu na párky, jsme bez práce. Nemůžeme si ani dovolit oblečení. Já už ani nenosím kalhotky. Ale jsme přece rodina. A to je nejdůležitější. Vy jste ho teda ničili. Uklidněte se, neublížili jsme mu. Co je vůbec zač? Je to herec. Jak to víš? Znám ho z reklamy na tohleto. Ten přece používá táta. Co se stalo potom? Nic. Šli jsme pak do jeho pokoje, ale byl pryč. Já ho ještě viděla. Můžu u tebe spát? Je mi zima. Nosíš běžně takový pyžamo? Dobrou, Cindy. Potom, co mě odmítl, jsem si ho užila alespoň klíčovou dírkou. Batmane, gratuluju. Batmane? Znovu jste se dostal do novinových titulků. Dostal jste celý keng za mříže. Opět platí, že Batmana nikdo nepřemůže. Teď jenom kratoučké shrnutí nových funkcí vašeho obleku. Extra vystužená neprůstřelná vesta. Vylepšil jsem rovněž přesnost vystřelovacího háku a přidal na zápěstí uspávací plyn. Pokud máte nějaké dotazy, spojte se se mnou. Na viděnou, pane. Pane, tady je zase Walter. Mám pro vás špatnou zprávu. Jde o vaši ženu a vašeho syna. Byli uneseni. Dnes jsem obdržel tohleto video. Má lásko. Tolik se bojím. Příkaz, prosím, zachrání. Překvapení, Batmane. Vážně se ti to povedlo. Ukradl jsi nám peníze a zabil mého parťáka Rastu. Takže teď uděláš tohle. Přineseš mi ty peníze. Čekáme tě na zámku ve Vokresonu zítra v 8 večer. Jinak si tvou rodinku usmažím. Má láska, tolik se bojím. Přikáz, prosím, zachránit. Čekám tě na zámku ve Vokresonu zítra v 8 večer. Jinak si tvou rodinku usmažím. Thank you.
Nechal nám tu jen balík peněz a dopis. Musím jít zachránit svou ženu a syna ze zámku ve Vokresonu. Zámek Vokreson? Tam přece bydlí Alan Belmont. Brácha si myslí, že je tou filmovou postavou. Superhrdinou? Odešel dokončit misi. To není možné, nemůže být tak naivní. Když jsme mu nakukali, že je nebezpečné řídit elektromobil v dešti, musíme ho rychle najít. Počkejte, nemůžete mě z toho vysvobodit? Co to děláš? Co to děláš? Myslím, že s mnoučaty se můžeš rozloučit. On je tak blbej, že je to jedině dobře. Dobrý den. Kam jedete? Dobrý, do Vokresonu. Pořád rovně, mějte se. Jenom hloupej vtip. Pokud jste unavená, můžu řídit. Podle vás ženy neumějí řídit? Ale umí. Jsem pro rovnost pohlaví. Já taky. Bez rozdílu 20 centiáků. To byl vtip. Proč jdete do Vokresonu? Za ženou a synem. Vy jste vdaná? Já? Ne. Ne, díky. Můj poslední vztah skončil zklamáním. Ušetřím vás detailů. To je v pořádku. Trvalo to 3 roky, potkali jsme se. Na karnevalu Mardi Gras. Byla jsem za Jacksona a on za školáka, takže ideál. Nebojte se, jsem v pohodě. Už jsem na něj zapomněla. To je podle mě dobře. Není to pravda. Nemůžu na něj zapomenout. No tak dobře, podařilo se ti tam vecpat ty vysavače? Ne, pořád hledám herce do hlavní role, to přece víš. Nevadí, rekvizitář už má řešení. Rumunské speciální efekty, pojď se mnou. Je mi moc líto vaší rodiny, pane. Když jsem viděl ty snímky, ranilo mě to. Stejně jako vás. A ať už se stane cokoliv, dobro zvítězí. Batmana nikdo nepřemůže. Střih! No, řekli jsme přece žádný ruce, to je naprd! To nebude fungovat. Takhle to přece každý pozná. Podle mě to vypadá skvěle. Pořád mu něco vadilo. Začal být hrozně negativní. Vůbec se o nic nesnažil. Ale pořád si na něj pamatujete. Jak to myslíte? Měl jsem nehodu. Nemůžu si vzpomenout na minulost ani na ženu. To je příšerné. A tak ironické. Chtěl byste si pamatovat tu, kterou milujete? A já chci naopak zapomenout. Jmenuji se Lor. Těší mě. Já jsem Johnny. Za jak dlouho budeme ve Vokresonu? Zjistím to. Proboha, uklidněte se. Podívejte, k Belmontovi je to hodina. Co má být? To mi nesmí psát zprávy, nebo co? S tím nemůže jet rychlejc.
Den, pracovní hovor. Halo? To jsi ty, Lor? Přepadení ve Fontainebleau. Policie už je na místě. Jsi daleko? Ne, vůbec ne. Ay, soy caliente. Bože! Promiňte, musíme to vzít v rychlosti přes Fontainebleau. Musím pracovně natočit přepadení, ke kterému došlo. Perimetr je zajištěný. Evakuujte celou oblast. A pojedeme pak do Vokresonu. Jistě. Pojďte, chlapi, pospíšte si. Promiňte. Víte už někdo, kde jsou ti lupiči? Nějaká rukojmí? Běžte stranou, madam. Uměte si. Vy jste tělo peči, ne? Pomoc! To jsou tělo peči, slyšíte? Pomoc! Sakra! Nechte mě! Dělej, nebo tě zabiju! Batmana nikdo nepřemůže. Poslouchejte mě v tom autě pozorně. Protože vám to nebudu opakovat. Je to jasné. Je to jasné. Vystoupíte a nikomu se nic nestane. Nechápete? Takže nemám na výběr. Boj s morem v podobě řidičů, kteří při řízení telefonují, jsme se nechali inspirovat krabičkami cigaret. A proto, jakmile se řidič podívá na svůj mobilní telefon, na displeji se objeví ohavné obrázky. Skutečně odpudivé. Promiňte, ještě jsem nezačal, to je moje manželka. Aha. V boji proti ospalosti za volantem
Když řidiče přepadne mikrospánek, opěrka hlavy okamžitě zareaguje. Tohle se mi moc líbí. Máme nové info o loupeži ve Fontainebleau. Co to k sakru je? Stojí i za tím včerejším útokem. Prověřujeme všechno. Voláme do sex shopů i půjčoven kostýmu a taky... Dobře, rozumím. A konečně nejradikálnější řešení. Výsuvný kolík vyjede přímo ze sedadla, jakmile řidič spáchá přestupek. Video hovoří za vše. François, jsem poslem skvělých zpráv. Možná jsem přišel na způsob, jak použít ten vysavač. Došlo k přepadení a následné loupeži banky ve Fontainebleau. Pachateli v přestrojení a je velice nebezpečný. Mimořádnou zprávu nám oznámilo policejní ředitelství. Ty taky prd vydržíš. Řekněte mi něco, ztratil jste paměť, ale pamatujete si, že jste ochráncem nevinných? A proč jste si nechal ty peníze? Přišel jsem kvůli vám o výkupné. O jaké? Čím méně víte, tím lépe pro vás. Ráda bych s vámi udělala rozhovor, zavoláte mi? Co to děláte? Hledám trasu, po které se vydat. Potřebujeme auto. Nevím, jak vám poděkovat. Mě v životě ochraňuje jenom Groot. Kdože? Groot, můj pes. On se jmenuje Groot? A je hrozivý. Sežral by každého v mé blízkosti. Jediný člověk, kterého rád viděl, byl můj bývalý. Je jen jeden způsob, jak mi poděkovat. Zapomeňte na něj. On za to nestojí, nezaslouží si vás. Na někoho zapomenout dovolí jen čas. Nebo nová setkání. Teď už chápu, proč si superhrdinové oblékají spodky přes kalhoty. Promiňte, je mi to velmi žinant. Saverského prohlašují naši letní slavnost za zahájenou. Jakkoliv. Schovejte se v tom. Odlákám je pryč. Dostaňte se na hřiště. Musíme ochránit ty děti. Je to škoda. Co? Že jste ženatý. Pospěšte si. Jsem v pohodě. Ta záchranka by už měla dorazit. Tohle se nemůže povést. Ty bys se Drika obětoval? To jsem neřekl. A ty snad taky, co? Přestaň, já neřekl ani slovo, musím okamžitě na záchod!
Ten blb nám zničil auto, nemáme proto na výběr. Takže pojedeme k Belmontovi sanitkou. Tady je máme. Náš kočár. Kde je ten hňup? Stál vedle mě. Omlouvám se za to zavrždění. Nechtěla jsem, aby to Adam věděl. Máš jemné prsty. Kde sakra je? Tamhle, sere. Co? She drives a car across the street, wonders if their eyes will meet. It's been a minute since she last felt love, and hoping for a sign, romance on her mind. All along, all along, the clock strikes four and it's too late. Jak mohl ze všech spermií dorazit jako první on? Won't be seeing her again this time. And way down on the line, will she... Oh, to byl teda špinavej hajzlík. Nebojte se, budete v pořádku. Ty, nemám žádný příznaky. To nic, jen klid. To vám vůbec řek, že jsem se netopíravý idioti. Mezi náma, klamne. Překvapení! Bravo! Bravo! Tohle jsem nečekal. Belmonta je těžké překvapit. Můžeš promluvit, až se převlékneš do kostýmu. Pojď. Úžasný převlek. Páni, podepsal ses už? Kam? Na přání k narozeninám dostává darem orla. Je schovaný v zahradě. Stál hotový majolant. Děkuji vám všem, že jste přišli, ačkoliv jsem nikoho z vás nepozval. A myslím, že vím, kdo za tím a vším stojí. Šťastná žena, která se mnou sdílí život. Máš jen to, co si zasloužíš, lásko. When I was young, I never needed anyone.
Večírek může začít. Jak mi to mohla udělat? Máš krásný zajíčkový oblek. Ty, ale nejsi můj táta. Syčáci, zapomeň na to, co ti tvrdili. Já jsem tvůj táta. Ty jsi lhář. Přísahám, je to pravda. Bude to pro tebe těžké, ale ten, kdo se vydává za tátu, je ve skutečnosti ohavný psychopatický zabiják. Příšernej dobytek. Chudáčku. Zlato, proč jsi tam zamčený? Jak jsi to mohla udělat? Je to moje dítě a ty to dobře víš. Žanliku, slíbili jsme si přece, že to nikomu neřekneme. Co se děje, lásko má? Víš, Žanlik je zamčený v Teově pokoji. Žanlik? Nesmysl. Žanlik ne. Je tamhle. Ahoj, Alane. Tak Patris? Máš mou ženu, syna nedostaneš. Teo! Pojď, Bručku, jdeme. Ohni mi! Teo! Teo, otevři ty dveře! Můj bože, to je obroz! Nejde to! Bacha! Čekaj! Říkal jsem ti, ať dáváš pozor! Teo! Teo, kde jsi? Zlato, žiješ ještě? Co asi myslíš? V pořádku? Zachránil jsem tě, teď už jsi se mnou v bezpečí. Nic se ti nemůže stát. Šéfe, šéfe, našli jsme ho. Unesl syna Belmonta. O co mu pro boha jde? Kde jsou naše auta? Všechny jste poslal do akce, pane. A tohleto? Je pro zlepšení bezpečnosti v provozu, je testovací. Sežeňte klíčky. Vítejte v prototypu bezpečného vozu. Co je to k čertu za kravinu? Jak jsem říkal, prototyp vozu. Pro bezpečnost provozu. Připravte se na bezpečnější jízdu. Nyní již notoricky známý maskovaný muž, který unesl syna Alana Belmonta, se skrývá v lese Sén Kukufa, nedaleko Vokresonu. Policie už po něm vyhlásila pátrání. Šéf inspektore, máte už nějaké... To už jste tady? Takže... Našli jste ho? Ještě ne. Nechal tu auto a utekl do lesa. Tak ho koukejte chytit. Opatrně. Ustup, zajíčku. Tak. Synku! Zlato! Tam, ve stodole! Thank you.
jsme únosce. Opakuji, našli jsme únosce. Je ve stodole. Ukažte všiváku. Krocale? Tudy, tudy! Rychle za mnou! Našel jste ho? Ne. Ještě ne. Dobře. Pokračujte v prohledávání. Rychle, pánové, jdeme! Krocane! Teď Alan Belmont, jehož syn byl právě unesen. Znamená pro mě všechno. Pevně doufám, že ho brzy najdou. Jak se jmenuje? Tyjo. A kolik mu je? No, ještě je malý. Tohle ti pomůže si vzpomenout. Co jste zač? Já jsem tvá ségra a tohle kamarádi. Lháři, já svou rodinu znám. Jděte mi z cesty, musím najít syna. Sakra, fuj! Ty syna nemáš a nejsi ani Batman. Natáčíš podle tohohle scénáře. Jsi Cedric Dujimon, seš herec a ztratil z paměť po havárii se svým filmovým autem. Stůj! Je snad ta mrtvola, falešná. Hm? Ty jsi fakt případ. Pokud nám pořád nevěříš, zkus svůj telefon. Kdo tvrdí, že je můj? Tvůj otisk. Na jakou? Na egoistu, kterého opustila holka? Na někoho, kdo si neumí změnit svůj status na Facebooku. Vzhled Mercuryho je minulost. Co by si vlastně vůbec jako herec získal? Peníze, splněný se, stále holku? Jo, Smolec, malý král Vildík. Táto, vy si to asi ještě neřekl. Je v pořádku, že chceš být herec. Všichni jsme kdysi měli sny. Právě teď je v Klébrově staré továrně v Paříži. Jeďte za námi! Sejdeme se tam! Tak dělejte! Zlato, teď bohužel nemůžu, zavolám ti později. Musíme si promluvit o Cedricovi.
Co je to za člověka? Už syna nemám. Měl vážnou nehodu a ztratil paměť. Natáčel film a teď si myslí, že je postavou, kterou v něm hraje. Co je to pro boha za blbost? Nemá žádný smysl, abys ho kryla. Představ si tu ostudu, až se ukáže, že je to můj syn. Bude to můj konec. Říkám ti, že tvůj syn měl vážnou nehodu a ty tu mluvíš o kariéře? Jsi neuvěřitelný sobec. Já? Chtěl jsem pro vás jen to nejlepší. Ne, chtěl jsi, abychom byli stejní jako ty, táto. Ty možná syna nemáš, ale já mám bratra, který mě potřebuje. Sakra! Omlouvám se. Promiňte, šéfe. V pohodě. To je šílený. Je to, jako by se mi právě obnovil hard disk. Co je tohle? No, ještě jsme ti to neřekli. Ale budeš muset uvolnit pokoj. Pro malého brášku. Cože? Počkejte chvíli. To znamená, že jsem zaútočil na Poldy, zničil natáčení, unes dítě svýho idola a pro nic? Ano. Zničil jsem si život. Ano, ano. Ale stalo se to kvůli té nehodě. Vyřešíme to. Dobře, když už se tu lecos řeší, musím se ti k něčemu přiznat. Věc se má tak, že tvá sestra a já se milujeme. Omlouvám se za otevřenost, ale muselo to ven. Miluju tě. Ty seš vážně nemocnej. To ty seš nemocná? Proč mi pořád píšeš zprávy, když mi pak ubližuješ? Vždyť nemám tvoje číslo, ty pitomče. Co? Tak s kým si to teda píšu? Netuším. Myslel jsem, že se máte vážně rádi, takže jsem se tomu snažil trochu pomoct. Moment. Či jsou teda ty prsa na poslední fotce? Tvá máma mi pomáhá. Bravo. Nikdy předtím mě nikdo nedostal. Kde jsou mý prachy? To on vyloupil tu banku. A pokusil se zabít tátu. Naposledy se ptám. Kde jsou mý prachy? Hoši, jdeme na to. Tome, už jsme připravení. Díky. I neozbrojenej tě můžu pouhým lusknutím prstu přeměnit na prach. Do hajzlu.
5 let práce. Miliony eur v darech. Díky vaší štědrosti, stejně jako Kristus, naše drahá Notre Dame znovu povstala. Hledali jsme ho všude, ale propadl se do země. Podívejte se, šéfe, ten blbec v neoprénu byl celou dobu schizo. Někdo ho svázal. Kdo to dokázal? Krocan. Podepsal se nám. Cože to? Kdo je to Krocan? Netuším. Zaslouží si medaili. Po tomhle hajzlovi jdeme už celou věčnost. Jo, Krocan je hrdina. Hej, proč jste tak dojatý? Protože teď už můžete do důchodu? Ano, právě proto. Ty si na to nevzpomínáš? Všechno se mi ještě nevybavilo. Bude to nějakou chvíli trvat. Zítra půjdeš na CTčko a pak na natáčení. Byl jsi celou dobu u táty v nemocnici. Nejdřív bych se chtěl s někým vidět. Ahoj, Lor, tady je Cedric, alias Johnny, ten super kámoš. Lor? Lor? Grute? Uklidni se. Klid? Uklidni se, hochu, klid, jen klid. Ahoj, kámo.
na tvém facebookovém profilu stále tvoříme pár. A díky tomu mě kontaktoval ten chlapík, který tě našel. Aby mi řekl, že máš vážnou amnézii, ale když jsem dorazila na místo, už jsi byl pryč. Volala jsem do nemocnice pro radu. Řekli mi, abych tě sem vzala na léčení. Řekli, že bude moudřejší ti nic neříkat, aby se zabránilo emocionálnímu traumatu. Bylo mi líto, že jsi mě nepoznal. Že jsi na mě zapomněl. Ale byla jsem šťastná, že jsem našla toho, do koho jsem se zamilovala. Do muže, který věří snům. Ztratil jsem paměť, ale city ne. Nahrávky takzvané sextape. Právě jsme dostali zprávu o incidentu při natáčení filmu s Tomem Cruisem. Slavný herec byl postřelen do hýždí. Nevíme, zda šlo o nehodu nebo o úmyslný čin. A další pozoruhodná událost. Syn Alana Belmonta visel z balkónu výškové budovy. Statečný ilegální migrant za ním začal šplhat, aby ho zachránil, ale pak vyčerpáním spadl. Zítra se tedy vyšplhá do letadla a vrátí se zpět do své rodné země. Děkujeme, že jste přišli na toto promítání. Tak velký zájem jsme rozhodně nečekali. Není to spíš kvůli začení zločince, který měl na sobě kostým vašeho hrdiny? Rozhodně ne. Slyšel o tom někdo z vás? Kruci. Ale teď k tomu, kdo proměnil sen v realitu. Děkuji ti, François. Cédric Dujimon. Dobrý večer, děkuji všem. Nechci tu mluvit o sobě, ale rád bych pozdravil hrdiny, jako je můj táta. Zasvětil celý svůj život policii a pomoci ostatním. Vstaň prosím, tati, ať ti můžeme popřát šťastný odchod do důchodu. Tohle není sešlost kvůli odchodu do důchodu nějakého dětka. Jde se promítat. Dej pozor, ať se nepokecáš. Drž hubu, nejseš můj táta. Jsem na tebe hrdý.
Ještě se setkáme, Batmane! Dostanu tě! Jednou tě dostanu! Všichni máme nějaký sen. Já mám hned dva. Navždy porazit zlo a ochraňovat naši krásnou planetu. Českém znění. Petr Neskusil, Ivo Hrbáč, Martin Sobotka, Martina Šťastná, Jan Šimik, Antonín Navrátil, Zuzana Slavíková, Vojtěch Dyk, Pavel Tesař, Martin Zahálka, Jolana Hán-Smičková, Jiří Krejčí, Kristýna Jelínková, Kateřina Petrová, Jan Vlasák, Bohuslav Kalva, Radka Malá, Ladislav Cigánek, Marek Libert, Petra Jindrová, David Voráček, Václav Rašilov, Radek Škvor, Radka Stupková, Filip Raimond, Tomáš Juřička, Richard Krištof Hán a další. Produkce Markéta Kratochvílová, překlad Jan Feldstein, zvuk Michal Vašica, dialogy a režie Klára Šumanová. Pro společnost Bonton Film vyrobila tvůrčí skupina Markéty Kratochvílové Studio Budíkov 2022.